Ahoj, ahoj, zdraví vás FreezyCZE a chtěl bych vás přivítat u mého prvního lesplaye na hru Call of Duty Modern Warfare 3. Budeme hrát single player. Tak, můžeme začít. Obtížnost si dáme regular. But only we knew the truth. Nikolai, we gotta get Sob out of here. Yeah, I know a place. Tak můžu začít. Tohle je můj první les, tohle je Call of Duty. Ale Call of Duty už jsem si nehrál. Jak to vypadá teďka, asi jsem z pohledu soupa. Kterého zranil Shepard. Na konci mu dám pár dvojky. Kdy vám zabodl do břicha nůž, který jste pak vytáhli a hodili mu do okna. Chystám videa i na multiplayer i to. Nevím, jestli máte na co těšit. What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal. Overlord, Metal 01 is up on Greensat. This is Sandman. Understand we are OpCon to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. Modern Warfare 3, mulčáku, koupu, z Battlefieldu 3, z Battlefield Play for Free. Pak ještě mám v plánu udělat někdy Minecraft. A to je zatím vše. Switched on. We gotta move now. We're good.
course. We'll leg it from here. Let's go! Grinch, truck, hold here till my signal. Frost, with me. Let's keep moving! Jiná Call of Duty už má již 8 dílů. Jednička, dvojka, obě dvě jsme v válku, pak byla trojka, tak druhá světová válka, ale vyšla jako konzole. Potom je Modern Warfare 1, pak je World of War, kde máte, když hrajete celý Sinosfer, tak dostanete nacistické zombie, jako grafiky, za dohrání. Kde to máte na kola, jako koupu, srivol. Potom můžete, nebo potom si můžete ještě zahrát Call of Duty Modern Warfare 2. Kde právě zranili soupa. Pak je Black Ops. Kterýho se trošičku změnila už grafika. To trošku zlepšili. Multiple voices, alley behind the door. Frost, toss a nine bagger. This route should take us back onto Wall Street. Jammer's not far. Watch the windows and doors. People check the shadows. Truck, you getting anything on your comms? Hold up, quiet. Shooters in the store below. Switch them off. I'm on it. Contact, take cover!
Battlefieldu hrají za medika, někdy i za snipera, ale když se mi to baví a jdu medika. Za snipera mám, za snipera jsem se odemšel poprvé sniperku SV-98, kterou můžete znát. Teď nevím, jestli bylo v Call of Duty, ale určitě ji můžete znát z Bad Company, jestli jste hráli. Jinak Battlefield Princess je engine Frostbite 2. Vylepšili engine z Bad Company. Akorát u všech Call of Duty Modern Warfare to je engine pořád stejný, takže vypadá pořád stejně. Možná jsem tam se něco trošku změní, ale jenom trošičku nejsou ty změny tak moc patrné. We'll secure the lobby while you hit the trading floor. Roger that. Metal, let's roll. Dalším příkladem upravuju se z Windows Live Maker. Ale mi to asi hodně dlouho trvá, než to zvyknu. Stalo kousne a zabiju mě. Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier.
Hold on, we're going vertical. Multiple contacts, lower rooftop. Frost, get on it. Metal 01, stand by for new mission directive. Over. Roger, Overlord, send it. We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist. Copy your last. Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace. Enemy bird incoming! Stay on him! Stay on him! Frost, down there, Russian bird! Come on. Deli target right side high. Two more! Two more! We're taking heavy fire! Take your base of action. Enemy bird is down! Good work! Keep scanning your sectors. A ten pilot musí být hodně dobrý, když se takhle dobře. S váma loučím a uvidíme se v dalším videu.